Blogbook 2018. Já bych na tomto místě ještě ráda poděkovala všem partnerům, kteří letošní projekt podpořili. A rovnou bych ráda některé z nich pozvala sem ke mně. Je to pan Radomil Doležal, generální ředitel agentury CzechTrade. A paní Kateřina Martinková za Erste Premier, hlavního partnera. Mluvěj. Ráda bych rovnou také pozvala členy přípravného výboru Cenče Grand Design, Janu Zielinský a Jiřího Macka. Jo. Dobrý večer. A nyní předávám slovo paní Martinkové. Dobrý večer. Já bych vás tady ráda všechny přivítala jménem svým Erste Premier. A Erste Premier už je dlouhodobým a velmi hrdým partnerem Czech Grand Design a Design Bloku. A velmi rádi se účastníme těchto akcí a velmi rádi v nich budeme pokračovat. Chtěla bych popřát všem nominovaným a všem budoucím finalistům. Užijte si krásný večer a těšíme se brzy někdy někde na viděnou. Tak krásný večer i za agenturu CzechTrade. Já budu zřejmě jediným ekonomem, když se rozhlédnu tady v tomto sále, tak se možná zmíním o dvou aspektech, které si myslím, že jsou hrozně důležité. Za prvé, že design ovlivňuje řádově až 95% výrobních nákladů jakéhokoliv výrobku. Jinými slovy, i kdyby tam byl super lepší ředitel výrobní jakéhokoliv podniku, tak jak designer ten výrobek navrhne, tak bude stát a vlastně rozhodne o tom jeho budoucím úspěchu. A ještě možná jednu statistiku. Ty design-led companies ve Spojených státech řádově přehrávají index S&P 500 o 200%. Jinými slovy, ten, kdo se zabývá designem, ta hodnota těch společností roste třikrát tak rychleji, než těch, kteří ten design trošku podceňují. Já bych chtěl teda poděkovat za to, že jsou tady tolik kreativní lidé a že vlastně tvoří výrobky, které výrazně zvyšují hodnotu a vlastně pomáhají tomu světu, aby byl lepší, aby měl jakoby větší hodnotu a aby i Česká republika v tomhletom velkém koridoru spěla. Takže přeju příjemný večer. My moc děkujeme. Chtěla bych ještě speciálně poděkovat společnosti Renault, která je hlavním partnerem Cenče Grand Design. Vítám tady paní Skaličkovou, paní Novákovou. Nechtějí nic říkat, tak já jsem jenom bych chtěla teda jim velmi poděkovat. Poděkuju Katce Martinkové a panu řediteli Doležalovi za jejich slova a my si vás teda taky dovolujeme přivítat. Chtěla bych říct, že je tady spousta ještě, nebo ne spousta, ale jsou tady místa vepředu, takže ti z vás, kteří stojí, tak si klidně můžete jít sednout. A ti, kteří třeba sedíte vzadu a chcete líp vidět, tak klidně můžete jít ještě víc asi dopředu. Teď je ten čas správný. Tak ono se to nějak rozjede. No a chtěli bychom říct, že jsme strašně rádi, že se tady můžeme potkat s vámi nominovanými na letošní ceny Czech Grand Design. Ten rok byl velmi úspěšný pro český design a myslím, že se to odrazí na tom, na jaké úrovni ty letošní finálové práce jsou. My vám dneska, a nebudeme vás dlouho napínat, představíme tři finalisty. Myslíme si ale, že je vlastně obrovský úspěch vůbec být nominován na ceny Czech Grand Design, být mezi těmi celkem 88 designéry, kteří letos na ceny jsou celkově nominováni. Takže gratulujeme předem všem a přistoupíme k vyhlašování finalistů. Designér roku, cena Ministerstva kultury České republiky. Do finále této kategorie se dostali, je vidíte, vždycky uvidíte všechny a my vám přečteme teď ty finalisty. Takže Herman Acoufal a David Karásek za kolekci nábytků Pixel,
výrobce MM Cité. Lucie Koldová za křeslo Chips Chair, Proton, svítidla Jack O'Lantern pro Brokis a objekt Blossom. A třetím finalistou je Karel Matějka za lampu One Zero. Gratulujeme všem třem, ono teda jich nejsou tři, ale ve finále jich pět, ale to nevadí, tam ty, pokud by vyhráli náhodou ty první tři, a tak se budou muset podělit. Tohle bude u víc kategorií, jo, najednou ten jeden je třeba hodně. Módní designer roku, finalisté. Tereza Rozálie Kladošová za kolekci Merino Recycle. Adam Kost, kolekce Spring Summer 19 a kolekce Sensitivity Reset. A Liběna Rochová a Musa za Fashion Art Performance doteky pro Debru. Designér šperku roku. Nastasia Alejníková za kolekci šperků Komety, kolekci brýlí Joko a NA. Tak mimochodem Nastia je loňský grand designer a potkáváte ho na vizuálu letošního ročníku v oděnou do ceny, kterou budou dostávat následně vítězové. Jsou to brýle, nebojte, není to oděv. Druhým nominovaným je Karla Olšáková za kolekci Into the Pink. A třetím nominovaným Janja Prokič, kolekce Oma Koruny. Grafický designér roku. Tady ta úroda těch jmen, jak vidíte, je ještě daleko větší, protože grafičtí designéři, o nich je známo, že to vůbec nejsou solisté, že to jsou skupinoví hráči a že rádi spolupracují. Robert V. Novák a Zuzana Burgerová za vizuální identitu Galerie výtvarného umění v Ostravě. Veronika Ruth Nováková, koncept a vizuální identita manuálu Dobré praxe reklamy a označování provozoven v městské části Brno-Střed. A Vítek Škop, Adam Uchytil, Jan Drozda a Mikuláš Křen za koncept a vizuální identitu výstavy mobilní aplikace, webu a katalogu pro projekt Czech Innovation Expo. Fotograf roku. Finalisté Michaela Karásek-Čejková za kolážek v kuchařce 4x7, Kristina Netíková, bistro číslo 19, kolážek albu Neversol Chameleo, za koláže ze série Bohatství české kuchyně Sofa a fotografie kolekce Homa pro Janu Prokič. Dvojí potlesk. Daniela a Linda Dostálkovi za autorskou knihu History Glamour, editorial Cirkulace a Lipstick Shapes Personality pro Vogue. A třetím nominovaným Hana Knížová, fotografie na dotek pro časopis Pročné, kampaň Pigmentarium Parfum a Kids pro Stellu McCartney, a fotografie základní školy Azuš Líbeznice pro projekt Projektil 33. Ilustrátor roku Jindřich Janíček za ilustrace pro komiks 75 stupňů Fahrenheita, magazín B, ilustrace pro Hospodářské noviny a ilustrace pro knihu Ilustrovaná ústava České republiky, vydavatel Take, Take, Take.
Marek Pokorný, ilustrace pro komiks Svatá Barbora, Marek Šindelka, Vojtěch Mašek, Lipník. Krudoš Valoušek, linoritové ilustrace ke knize Panáček, Pecka, Švestka, Poleno a zase Panáček. Vojtěch Mašek, Baobab. Objev roku. Veronika Janečková za kompostovatelné kávové kapsle. Malaj Biomateriál za vývoj biomateriálu Malaj. A Mária Nina Václavková za projekt OFCATS. A poslední výrobce roku, cena Design pro export. Boma, svítidla Orbital, Deform, svítidla Umbra a Dark a Bright Star Dechem. Javorina, kolekce 2018, Vrtiška Žák a psací stůl desk od Leo Čelára. Aton, křeslo Chips Chair, Lucie Koldová a kolekce Santiago 02, Reného Šulce. Tak to jsou letošní finalisté. Jak říkala Jana, ten seznam, kdybychom do něj zasahovali, tak by byl mnohem delší, protože skutečně poroty měly hodně práce zúžit nominace na, jenom na 3 v každé kategorii. Celá ta šíře nominací je velmi silná. A my jsme se rozhodli, že letos poprvé vlastně uděláme takovou diskuzi, která na to bude, která na vyhlášení finalistů bude následovat. A sice kvůli tomu, že se chceme trošku dopátrat k tomu, co nám vlastně ty ceny nebo ty finálová ocenění říkají o budoucnosti českého designu, možná o budoucnosti designu vůbec. A abychom nediskutovali sami, tak jsme si pozvali významné kurátory a zároveň členy akademie a designéra taky. A jednoho designéra. Oni měli být dva, ale jenom jeden. Chtěli jsme udržet genderovou vyrovnanost, nepodařilo se, ale asi pozveme, přivítáme a pozveme k nám. Možná napřed teda tímto omlouváme Lenku Vackovou, která měla být tou designérkou, která ze zdravotních důvodů nemohla dorazit. A vítáme Maxima Velčovského, kterého poprosíme, aby přišel sem k nám, Michala Nanoru, Adama Štěcha a Veroniku Rupert. Možná, jestli můžeš. Tak. A my se takhle jako rozsadíme. A se rozsadíme. Tak já si vemu jenom tady ještě jeden papír. Mikrofony rozdám. A my s Janou se budeme pokoušet tuto diskuzi moderovat, ač nejsme moderátoři, ale my jsme bývalí moderátoři. A což samozřejmě je paráda. Ale jsme nezapomněli. Takhle jsem se nikdy nad sebou nezamyslel. Teď jako v tuhle chvilku, když jsem to slyšel, jsem bývalý moderátorem. My jsme právě slyšeli nominace na letošní ceny Czech Grand Design. Vlastně hodně oceňovaní letos byli konceptuální designéři, kteří v podstatě zpracovávají i společenská nebo ekonomická témata, nebo i ekologická. Rezonuje to podle vás s tím, kam design směřuje? To je vlastně asi náš první dotaz, na který bychom se vás rádi zeptali. Nebo možná i váš takový osobní komentář k těm nominacím, těm finalistům. Začneme od Veroniky. Tak já děkuju, chtěla bych všem popřát pěkný večer a chtěla bych ještě jednou pogratulovat všem, kdo byli nominovaní, protože myslím, že už to je vlastně skvělé, že se o těch designérech čím dál tím víc mluví, že se o nich ví a taky, že se český design čím dál tím víc vidí na ulicích, v interiérech a prostě všude kolem nás, v časopisech, skvělé fotografie a tak dál, a grafický design. No a teď tedy k té otázce,
Třeba v módě si myslím, že hodně silně se odráží tendence, která je vidět i v zahraničí, a to je upcyklace, zpomalení módy, nějaký udržitelný design. Londýnský Fashion Week, který teď nedávno skončil, tak vlastně jeho hlavním tématem byla udržitelnost teď pro tu jarní část. No a myslím, že v české módě tohle téma je hodně aktuální. Například právě Textile Mountain, vůbec projekt, který tady možná dneska mohl být taky prezentován. Ale celá řada designérů na udržitelnost se například teď zaměřuje i ateliér Liběny Rochové, která je v těch nominacích, Tereza Rozálie Kladošová, která je v tom finále také, vlastně se věnuje upcyklaci a myslím, že ani Adam Kost tomu nemá daleko, ale celá řada dalších designérů. Adame. Dobrý večer. Tak já zase, kdybych to měl hodnotit z toho pohledu disciplíny, které se zabývám nejvíc, což je produktový nebo interiérový design, tak jsem už od včera o tom přemýšlel, jestli vlastně ceny Czech Grand Design, nebo jestli obecně česká designerská scéna nějakým způsobem reflektuje aktuální tendence ve světě. A vy hovoříte, že docela poměrně dost projektů konceptuálních bylo hodnoceno. Mně to třeba v té kategorii produkt nebo designer roku úplně tak nepřijde, protože vlastně tři první místa jsou designéři, kteří zastávají vlastně takový ten jako relativně konvenční způsob designu, takový ten neofunkcionalistický, který v podstatě naplňuje jako nějakou symbiózu estetiky a funkce a formy. A myslím, že v tomhle český design už jako je na vrcholu, že vlastně už nemůže jít dál, protože ty produkty od Lucie Koldové, od Herman Soufal, který mám osobně velmi rád, tak vlastně dospěly jako ty, myslím, že ideální polohy tohoto typu designu, vlastně průmyslového nebo produktového designu. A právě jsem trošku smutný, že možná česká scéna úplně tolik nereflektuje to, co se děje v tom úplně současném designu produktovém, co třeba dělají studia, jako je Studio Swine nebo Studio Forma Fantasma. Vlastně mi obecně trošku chybí taková kuráž experimentovat víc a vlastně tím designem tady v naší scéně komentovat právě ty širší společenské problémy, což si myslím, že teď je možná i taková ta doba, kdy určitě ve světovém designu se to čím dál tím víc děje, že vlastně design dneska už není spojen jenom s objekty, ale spíš s nějakými systémy nebo myšlenkami vůbec, nebo servisem, který nějakým způsobem obohacuje nebo pomáhá lidské komunitě nebo lidské společnosti. Takže mám pocit, rád bych tam viděl mezi těmi třemi prvními zrovna v kategorii produktový designer roku nějaký třeba jeden více experimentální projekt. Tak si dovolím i tak jako nabádat studenty, aby se nebáli a dělali věci, které jsou třeba více o opravdu nějakém přesahu a nejenom vyladěný estetice a formě. No, já jenom na to budu reagovat. Ono je to samozřejmě daný hodně generačně, protože třeba objev roku nebo i móda, kde jsou nominovaní vlastně generačně ještě jakoby mladší designéři, tak tam třeba ta ekologická stránka je daleko víc akcentovaná než právě u toho designéra roku a je to možná i daný tím, že ten designér roku už teda jako pracuje pro ty značky, pro ty firmy, který v tuhle chvíli vlastně právě potřebují ten dokonalý design, o kterém vlastně ty mluvíš, a vyrábějí ho. Já ještě k tomu dovolím rychle poznámku. Myslím, že tady není ani takový prostředí pro tento typ přesně designu, tak. Protože projekty, které nějakým způsobem relativizují naší společnost a pokouší se nějaké jako zhodnocení hlubší, třeba i teoretické nebo filozofické, tak jsou většinou ve světě jako iniciovány nějakými institucemi, jako jsou muzea a nějaký výstavní prostory a ty vlastně tady nejsou, tady jsou vlastně ty firmy, takže trošku se bojím, že možná naše scéna je tak malá, že se vlastně nakonec musí jako zaměřit spíš v tom produktovém designu na spolupráci s těmi značkami. Michale, můžu tě poprosit o komentář?
V té fotografii je to možná, já tady reprezentuju teda fotografii a tam je to možná trošku specifický. My teda nabádáme fotografie, aby hodně mazali fotografie, aby nezabírali místo na disku a nespotřebovávali energii, což se nedaří úplně. Ale musím říct, že v té kategorii tato tendence jako oceňovat nějaký společensky angažovaný projekty už jako se ve fotografii projevovala dřív. Beth Orton často byla nominovaná za projekty, které vždycky měly nějaký společenský přesah. A tyhle projekty byly jako takový Schindler's List těch nominovaných. Vždycky tato přidaná hodnota pomohla vlastně vynést ty projekty do té nominace. Takže z toho hlediska je taky důležité říct, že ta akademie je nějaký specifický pohled na tu věc a už jenom ta akademie, myslím si, že je celkem citlivá na tohleto a že ráda vybírá projekty, které jsou takhle angažované, které jsou nějakým způsobem třeba ekologický, to už se dělo v posledních třeba 2 letech, ale myslím, že to je spíš jakoby znak toho problému, protože už jenom, protože my si jakoby to vybíráme a stejně jich je tam asi 2 nebo 3 z toho celého pole, což znamená, že vlastně v té praxi je pořád zoufale málo takových projektů, že bych měl být mnohem víc. A já trošku tady shodím to, co říkala Veronika, že jako je dobrý, že jsou v designéři vidět a design je vidět. Já myslím, jako moje třeba představa designu je, že by neměl být vidět vůbec, jako že by měl být neviditelný. A čím méně viditelný, tím lepší, a pokud teda jakoby vede k nějakému správnému řešení. Jako to, co vlastně říkal Adam, že ten design by měl by něco, nebo nabízet nějaký systémy, nějaký prostředí spíš. A já si představuji design jako takový spíš orientační systém, který vás vede k tomu správnému řešení a vy ani nevíte, že jste tam došli. Což jakoby jsou projekty, které, jak říkal Adam, tady vlastně jako postrádáme v tom celku. A z hlediska fotografie s tím nemůžeme moc nic udělat. Já jenom možná doplním komentář jedné kategorie, která tady nezazněla, to je grafický designer roku, kde se tahle tendence v těch finalistech velmi, velmi objevila, respektive ta porota odborná až tak neocenuje už jenom čistě krásné, dobře zpracované knihy nebo plakáty, ale přesně řeší systémy a nějaký vůbec myšlenkový přístup ty věci, takže mezi těma finalistami vidíte třeba Veroniku Rutnováku, která řeší to, jak vypadají výlohy v Brně a snaží se tomu ve spolupráci s magistrátem dát nějaký rámec a stejně tak Robert Novák přichází s konceptem, který není uzavřenou grafikou, ale je nějakým otevřeným systémem a reaguje na to, jak se, nebo umožňuje reagovat na to, jak se třeba galerie vyvíjí a myslím, že podobný případ je ta třetí skupina nominovaných, kteří zase se nachází v nějakém prostředí, dejme tomu postvýstavním a spíš jako generují nebo provokují generování nějakého názoru, než že by přišli s jasným jedním logem, plakátkem a hotovo. Nemluvil Maxim, jediný zástupce designérů, tak co si o to myslíš? Já jako odborník na minulost řeknu něco o budoucnosti. Já si myslím, že tady ta ekologie a nějaké vlastně sociální principy vlastně zaznívají už těch nominovaných. Ta stará dobrá poučka, že dobrý produkt je nejekologičtější produkt, když vlastně funguje, když ne teda dekády, tak aspoň pár let a jako pořád funguje a je to strašně důležitý. Já bych byl taky rád, kdyby třeba do designu víc zasahovali vlastně designéři digitální podoby navrhování, protože svět mění nejvíc jako vlastně designéři aplikací a ta tendence vlastně navrhovat jako vlastně online virtuální věc je něco, co změnilo naši společnost a bude ji čím dál tím víc jako měnit dál. To znamená, nás ovlivnil Facebook, nás ovlivnil Uber, Airbnb, Carsharing, Rohlík.cz a vlastně všechny ty aplikace změnějí vlastně podstatu jako našeho chování a designéři, ty zatím stojí, jsou taky designéři a tenhle obor si myslím, že nad ním se nemělo zapomínat, jako na designéři vlastně této sféry,
která vlastně funguje na té krabičce, který říkáme chytrý telefon, do který se vlastně teda nahradila baterku, psací stroj, foťák, za chvilku nahradí holicí strojek a všechno budeme mít vlastně takovýhle jako krabice, bude to na takovým strašně malým čipu a budeme potřebovat sakra dobrý designéři, který vlastně navrhnou něco, co se do toho vejde dál ještě a bude se to používat. Takže si myslím, že bych byl taky rád, kdyby do budoucna jako logicky nová generace přinese nový řešení pro nový problémy. Já beru jako nejlepší designérku Gretu Thunberg, je taková ta holčička, nebo holka, už dneska možná dívka, 15 letá, tuším švédská aktivistka, která stála, navrhla ten billboard nepůjdu do školy, protože nebudu se učit, když klimatické změny vlastně mi neumožní v té době už možná jako fungovat a dýchat a způsobila dneska protesty po celém světě vlastně dětí a studentů. A vlastně i ona je pro mě designérka a asi možná nejmocnější designérka, která dokázala rozpohybovat svět a myslím si, že na ní dneska reagují firmy, který tady dneska, jejich zástupce tady dneska sedí a musí se vlastně jako vlastně chovat ekologičky a vlastně systematičky. Takže pro mě ta dematerializace spojená jako s designem je obrovský téma a bude čím dál tím lepší mimo toho našeho rakousko-uherského kontextu, kde jsme zdědili tu skvělou industrii a potřebujeme dál udržovat ty fabriky v chodu, aby vyráběly krásné objekty, tak přijde logicky generace pirátů, který si vlastně vezmou jakýkoliv předmět ve vetečnictví, naskenují si ho a doma si ho vytisknou znova a tím pádem budou participovat na tvaru, který vlastně existuje a existoval. A vás to bude možná štvát jako výrobce, ale ono to tak jako logicky bude. Prostě si to vytisknu z plastu nebo z hliníku. A ten náš úkol, který byl spojený vždycky s materií a s materiálem, jako je porcelán, sklo a dřevo, tak je vlastně byl to jakýsi univerzální problém, ale vždycky se týkal toho místa, kde ten materiál jsme vytěžili. Když se vytěžilo vybanou dřevo, tak se přestali dělat lodě. Když se vytěžil kaolín, tak se přestal dělat porcelán. A když se vytěžil písek, přestalo se dělat sklo, nebo spálili se stromy a nebylo materiál na tavení skla. Ale s novými kompozitovými materiály, vlastně, které budou mezinárodně všude dostupné, začnou vlastně lidé navrhovat nové věci a participovat na těch starých. A každý z vás bude designérem. V budoucnosti každý bude designér. A s tím bych to chtěl uzavřít. Tohle je hrozně hezká věc, kterou vlastně řekl Maxim, se kterou jsem se setkala opakovaně i u různých vizionářů z oblasti mody, kteří si přesně myslí, že oni budou jenom vlastně ti dodavatelé toho nějakého systému střihu, zadání, nějaké aplikace, ve které si lidi pak už sami vlastně budou realizovat ty oděvy. Nicméně už se vlastně s touhle myšlenkou setkávám posledních 5 let a zatím jsem se nesetkala s tím, že by to někdo opravdu začal dělat, takže asi to nebude třeba v té modě tak rychle, protože přece jenom ne každý je schopný si doma ušít kutýr nebo vytisknout kutýr model v oděvu v tom nějakém materiálu, v textilu. Možná to je něco i ne trochu, každýho to baví, že jo? Trochu jiného a ne každého to baví. Mě třeba těší se dívat na někoho, kdo to umí a nemám, teda bohužel nejsem tak šikovná a tak. Tak, ale moc ráda podporuju, někoho povzbuzuju, fandím, když to někdo pěkně dělá. Richard Hutton, když tady byl vlastně v loni na Design Bloku, tak říkal, že dřív navrhl za rok třeba 5 až 10 produktů, teď jich dělá běžně přes 40 a víc než polovina jde do Číny. A on vlastně tam odešle digitálním způsobem jakýsi návrh nějakého výrobku a už vlastně většinou nikdy nevidí, jak ten výrobek dopad nebo vlastně co se s ním jakoby stalo. Co si myslíte vlastně o zodpovědnosti designéra do budoucna? Protože třeba Ineke Hans zkoumá vlastně tu jakoby roli právě zodpovědnostní. A říká, že vlastně ten designér by tohle to vůbec neměl dopustit, že on by vlastně měl mít pod kontrolou ten proces až do té výroby a naopak vlastně s tím výrobcem pracovat na tom, aby těch výrobků bylo třeba méně, ale byly kvalitní. Tak kde je teda ta vlastně role toho designéra do budoucna, kde je jeho zodpovědnost? Jestli bych to mohl trochu stáhnout do historie, tak myslím, že ve 20. století jsme zažili několik revolucí, proměny myšlení o designu nebo
vůbec jako vnímání designu naší společnosti. Jednou z těch revolucí byl bezesporu Bauhaus, na který teď vlastně vzpomínáme, protože je 100 let od založení školy Bauhaus v roce 1919. A pak to byla revoluce italského radikálního designu na konci 60. let, kdy mladá generace designerů, jako byl třeba Alessandro Mendini, který zrovna minulý týden odešel z našeho světa, tak kteří se vymezovali vlastně vůči extrémnímu konzumerismu designu a to, že vlastně ty modernistické ideály, které vznikaly na Bauhausu, které byly především o chápání designu jako nástroje pro vytvoření nějaké lepší společnosti, v podstatě utopické společnosti, kterou samozřejmě nelze ani asi architekturou, ani designem uskutečnit, tak se v těch 60. letech změnily v podstatě jenom v určitou nadprodukci a pořád vlastně produkování nových židlí a design vlastně se stal jako nástrojem spíše marketingu a prodejů, než nějakých ideálů, na kterých stavěla ta generace modernistických pionýrů. A já si myslím, že a proto vznikl radikální design, který měl daleko širší spektrum vyjadřovacích možností, mohl se vyjadřovat ke spoustě problémů ve společnosti. A myslím, že jsme v podobném čase dneska, protože jak jsi hovořila o tom Richardu Hutnovi a že produkuje extrémně předmětů nebo navrhuje mnohem víc, než navrhoval kdysi. Myslím, že to je trošku problém současného designu, že jsme v určité době manýry, možná, jestli to tak říct, že vlastně v mnoha případech jde opravdu jenom o tu formu, o nějaký moment vlastně zaujmout, o moment toho získat si pozornost, ať už v médiích nebo na sociálních sítích. A vlastně ty ideály toho těch základů jako toho dobrého designu, tak myslím, že musí být nějakým způsobem přehodnoceny. A myslím, že to právě bude cesta, právě třeba, jak říkal Maxim, v tom digitálním designu nebo v designu, který chápeme spíše jako nějakou službu nebo přesně ten navigační systém, jak říkal Michal, aby nás dovedl někam do správného cíle. A já bych ještě tady zmínil, že za týden začíná v Miláně velmi očekávaná výstava Broken Nature, kterou kurátoruje Paola Antonelli z MOMY z New Yorku. Je to zároveň 22. trienále milánské trienále. A celá ta výstava představí asi 150 projektů z celého světa, které relativizují vztah vlastně nás, lidí, společnosti a přírody. A jsou to projekty, které se snaží vlastně ten určitým způsobem narušený vztah mezi námi a přírodou zase vlastně nějakým způsobem dát jako do pořádku nebo dát ho vlastně do normálu. A myslím, že to jsou jako výzvy, které myslím, že designéry čekají. A to je samozřejmě i ta zodpovědnost. Já bych ještě k tomu ráda řekla za módu, teda, že co se týče české designerské mody, tak nevím o nikom, kdo by se dostal z českých designérů, kteří třeba prošli těmi nominacemi Czech Grand Design, kteří od 90. let třeba fungují nějak, tak nevím o někom, kdo by se dostal do té situace, té masové nadprodukce, ze které by měl depresi, která by se prodávala po celé zemi a on by z toho byl zoufalý, že jako zahlcuje zeměkouli svými topíky nebo tak, ale to se vlastně nikomu z Čechů zatím nepodařilo, takže my tam vlastně nejsme, takže těžko jako můžeme tuhle situaci reflektovat. Takže zaplať pánbu za tu českou módu. Takže čeští designéři, ano, chtějí kontrolovat produkt až do samého konce, vlastně většina jich volí zakázkovou tvorbu a vlastně tvorbu pro konkrétní osobnosti anebo nějaké menší kolekce, ale není to, myslím, až tak z nějaké velké filozofie, ale z té situace, která tady je na tom trhu. Ono je to spíš dané návazností, dejme tomu na textilní průmysl, která tady v podstatě žádná není v České republice, na rozdíl od toho produktového designu.
Myslím, že možná můžu do toho skočit. Určitě. Myslím, že ta odpověď je na to celkem jako banálnější, než se možná zdá, že ta zodpovědnost jako je všech stejná, ať jsou to designéři nebo instalatéři, prostě pro koho děláte a k čemu to směřuje, to si vždycky každý musí zeptat. Asi se těžko může ptát prodavačka, která prodává rohlík, nebude lustrovat toho, komu ho prodává. A to jde těžko, ale jakoby v pozici v těch kreativních odvětvích je celkem jednoduchý si vybrat, pro koho budete dělat a k čemu to bude směřovat, co to podporuje, jaký je to typ zákazníka a k čemu to vede. To je, a myslím, že takhle volí vlastně každá profese a jsou různý vlny mezi tím, kdy se cítí víc vázaný tím, jako grafickým designu v 90. letech byl manifest First Things First, který naposledy zvednul tuhle tu vlnu, ty naposledy byly Meta Heaven, taky dělají tyhle ty věci, to jde vždycky ve vlnách, ale myslím, že obecně se tato věc čím dál víc, což je dobrá věc, stává samozřejmostí, takovou jakoby nutnou otázkou, kde se ptáte, k čemu to, co děláte, směřuje, ať jste designer, architekt nebo lékař. Já bych to ještě doplnil. Pohled na ta odpovědnost ze strany designera je jako několikanásobná. Ona může být sociální. Já když jsem dělal diplomku, tak jsem prostě pracoval u pásu většinou teda s ženama, který prostě v těch Sudetech pracují třeba v porcelánce nebo ve sklárnách nebo kdekoliv. A jako designer by mohl vlastně mít geniální nápad, že to můžete zavřít, poradit jim, že to můžou zavřít a vyrábět v Číně a připravil bych o práci spoustu lidí v té oblasti a způsobil bych zisk té firmy. Jo. A byl bych vlastně brán za velmi jako schopného designera, který dokázal jako přijít jako se zajímavým návrhem, který ušetří peníze. Pak je vlastně ta odpovědnost ekologická, která se týká materiálu, s kterým pracujete a ten se po každý liší, takže když pracujete vlastně třeba tady se skleničkou, tak se vám ta sklenička může zdát vlastně ekologičtější než plastový kelímek, ale kdybyste si spočítali vlastně stopu té skleničky, která přijela třeba z Turecka a kolik energie se na ní vydalo, tak zjistíte, že těch 100 kelímků, který vlastně vyhodíte a zrecyklují se, jsou možná ekologičtější. Takže tam s navrhováním je vlastně spojený spousta jako problémů, ale vlastně tu největší odpovědnost má ve finále ten, kdo to kupuje. Protože vy kupujete design, jako, jak říkala, myslím, že Barbara Kruger, nakupují tedy sem, je fakt a každý vlastně něco kupuje, tak je odpovědný za ten akt a musí jako, ten akt vykonat správně a musí se rozhodnout pro správné řešení, protože si můžete koupit ten proces toho na koupení si věci je vlastně spojený s nějakou vlastně tradicí. Vy vlastně můžete jedním jako tahem, jedním zaplacením vlastně smáznout historii nějaký firmy, protože dáte přednost třeba čínskému produktu. Na druhé straně čínský produkty můžou být skvělý, protože všichni z nás obědvají rýži a tam dává smysl prostě se rozhodnout pro řešení ze stejné oblasti. Takže vlastně člověk musí dělat to rozhodnutí vlastně 25krát jako denně a rozhodnout se, jestli se vlastně chová vlastně správně, ale po každý fakt to znamená jako rozdíl v různém kontextu vlastně rozdílné rozhodnutí. A to si myslím, že je důležitý, že se roste generace, která chce prostě chodit v oblečení u českých designérů a já když jsem v každém časopise před 15 lety v rozhovoru končil tím, že byl jsem prostě za úplného idiota, když jsem říkal, že v téhle zemi lidi neumějí jako vlastně ani upít chleba. A jsem strašně rád, že jsem jako aspoň způsobil nějaký mikroboom, že dneska se ten jako chleba fakt jako zase peče na každém rohu a vznikají prostě... Děkujeme, Maxime. Díky. A protože pekař je pro mě jako základní stavební jako kámen v navrhování. A tvoření, takže doufám, že vyroste nová generace, která vlastně bude automaticky jako vlastně přemýšlet v kontextu téhle země a chovat se vlastně úplně samozřejmě ekologicky a sociálně.
Je tam pořád naskakuje to, že design je nějaká služba, kterou já pro někoho dělám. Já můžu být možná tisíckrát chtít být konceptuální designer a mít myšlenky, které spasí svět, ale někdo to po mně jako asi musí chtít. Kdo je ten, kdo by to měl chtít? Já myslím, že by to chtěl měla chtít vláda, měly by to chtít jako společnosti a měli by to chtít ty konzumenti, měli by to chtít všichni. Aby se to stalo. No, ono to, nebo jako, proč by to měli chtít? Protože je vlastně jako třeba naše vláda si ještě pořád neuvědomuje, že jako si to uvědomila kdysi Skandinávie vlastně vyhrávala ty trienále milánský, protože v jednu chvíli jejich minister průmyslu se dohodl s Tapiou Virkalem a s pár designérama ve Finsku, že udělali jako monumentální fascinující instalaci na jednom z trienálí. A vystavili tam prostě finský design, porcelán, sklo, nábytek, koberce a představili vlastně koncepci nového domova. A najednou byli vlastně všichni v šoku a na dalších trienálech to začali vlastně dohánět. Začalo to dohánět i východ my a vlastně to pak kulminovalo v Bruselu v 58. a Montreal v 67. a v Osace a tak dále. A na ty světové výstavy byly kolbiště a byly to vlastně vládní programy, byly to vlastně ministerstva, které jako vlastně angažovali designéry a vlastně dali jim téma, hele, my musíme vlastně přijít jako vlastně s nějakým jako vlastně inovativním řešením. Navrhněte ho za tyhle peníze, máte tenhle rozpočet a přijďte s tím. A oni to udělali. Dneska všichni víme, co to znamená japonský design, co to znamená skandinávský design. A vlastně bylo to nastartovaný, jako ty design, ono se to nemohlo vzniknout úplně ze spodu, jako ořezáváním, jako klacíku, ale muselo to být prostě angažovaný vlastně ze zhora. Takže ten design je velmi komplexní věc a musí být, samozřejmě, že jsou vždycky pionýři jako firmy, který vsadí na nějakou věc, jako všichni víme, co ovlivnil Microsoft a Apple a že to ty chlapi vlastně vynalézali v garážích, ale vlastně dneska je důležitý ten myslím si, že ten státní jako vlastně zásah taky. Podpora. Myslíte si, že... Jo, pardon. Ještě Michal. V pohodě. Já jsem chtěl jenom souhlasit a nesouhlasit, nebo jako souhlasit s tím, že to musí být nějak ze zhora. Že, já to ještě doplním, že ta univerzita je taky jako stát. Jo, že... No, právě. Já si myslím, že to jako úplně první věc je nějaké vzdělání. A to se týká toho, že jako já úplně tak nesouhlasím s tím, že se to může hodit na ty spotřebitele a že ta volba s potřebou, jako, že funguje, protože ve výsledku jako, ty lidi nemají dostatek informací a ani motivace investovat do něčeho, čemu nerozumějí, proč by do toho měli investovat, když nevidějí v tom krátkodobém plánu, jak to pro ně bude dobrý a že to jako... že když to přijede z Číny, co to znamená a že když přijede banán z Jižní Ameriky, co to znamená pro půdu tady. A to úplně není pro všechny zřejmé, pokud nemají to vzdělání a pokud nemají ten přístup k informacím, který je třeba zajistit nějak ze zhora. A určitě ho nejde očekávat třeba od firem, který, řekněme si to na rovinu, jejich hlavním cílem je profit a ten design často angažují právě proto, aby ten profit zvýšili, ne proto, aby v půdě byl hmyz a neumírali motýly. Takže to musí úplně v základu vycházet jakoby z těch institucí, který si volíme a který jsou v první řadě jako univerzity a vzdělání a nějaký další jakoby centra, které jsou s tím spojeny. Já bych ještě ráda dodala k tomu jednu věc, protože určitě souhlasím a vlastně co tady zaznělo, že nějaká podpora ze zhora je důležitá, ale na druhou stranu pro mě byla hrozně zajímavá vlastně na zajímavý názor Dominik Peklers, což je zakladatelka trendové agentury Peklers, která se pohybuje poslední asi 20 let v oblasti udržitelnosti a módy. A ona vlastně v Praze na Slow Days řekla věc, která byla pro některý lidi, kteří tam vystavovali, strašně vlastně provokující a vlastně jim připadala jako úplně jako vlastně špatně, nebo co to říká ta Dominik. Ale ona řekla, ten zákazník, když přijde do toho obchodu a uvidí tam ten oděv, tak jeho musí zaujmout ten oděv. Jeho musí zaujmout ta věc na první pohled, ho musí oslovit, musí ho chtít. A pak, až se může dozvědět, že je to
vlastně ekologicky vyrobené, že to vlastně nešili děti v nějaké ošklivé manufaktuře někde prostě pod mě a tak dál, ale že to už je jenom ta druhá informace, ale že ten design prostě musí vypadat skvěle, musí oslovovat, musí být současný, musí pro ty lidi vlastně vonět a chutnat tak, aby ho chtěli a pak se až dozvědět tyhle věci. Jako ta zodpovědnost je rozhodně na designérech, rozhodně je potřeba ta spotřeba nebo ta podpora ze zhora, ale vlastně ten zákazník, opravdu nikdo, jako málo kdo si vybírá takhle krásně eticky, je nás nějaká skupina samozřejmě, ale nemůžeme to očekávat od široké veřejnosti nikdy, si myslím. Myslíte si, že teda design vlastně může být tím nástrojem, který dá nějakou bariéru nebo hranici konzumu? A jakým způsobem případně? Že by to bylo tak ošklivý, že by si to nikdo nekoupil. Takže z Číny by si normálně koupili prostě Když je to špatná aglomerace, tak navrhnout něco ošklivého a tím je vyloučit z toho procesu spotřeby. Mě napadá i naši kamarádi vlastně společní Chmara Rozinke, kteří designéři, kteří jezdí do Prahy na design blok už asi 4 roky, tak mně se líbila jejich filozofie takzvané estetické nebo emocionální udržitelnosti, že vlastně navrhují předměty v úvozovkách tak krásné, že prostě je nikdo nevyhodí, že prostě všem to bude líto je vyhodit, protože k ním budou mít nějaký emocionální vztah. Ale jsem právě myslím, doufala, že, to je trošku, že tohle zazní. Myslím, že to je trošku naivní jako představa. Určitým způsobem jenom, protože na druhou stranu si myslím, že když jako máme 100 let starou tonetku, která byla prostě dobře navržená a dobře vyrobená, tak ji jen tak nevyhodí nikdo, protože prostě ta židle pořád ještě slouží a pořád je krásná. A díky tomu si nemusím kupovat prostě jako židli, která bude třeba nová a nekvalitní. Myslím, že to je hodně o vkusu a přístupu těch jednotlivců. No. Čili je zase to vzdělání vlastně. Vzdělání, přesně. No. A pak tam asi ještě je jeden prvek a to je cena toho výrobku, protože my možná budeme všichni hrozně vzdělaní a strašně budeme chápat, že je to krásný, sofistikovaný a zároveň ještě pomáhám ekologii a budám tady dobře, ale umíte si představit, že by tato idea dokázala obléct a celý svět, to znamená včetně té zkrát citované Číny nebo Indie, které prostě taky potřebují oblečení a také potřebují něco jíst a z něčeho jíst. Není to o co tady pojmenováváme, jenom nějaká jako naše intelektuální evropská jako bublina, má šanci to být opravdu hnutím. Já si myslím, že design nebo umění obecně vždycky musí mít trošku utopický přesah, že prostě musí mít nějaký cíle, který asi třeba pak ve výsledku nejsou úplně tak realizovatelný ve skutečnosti, ale mělo by je mít, no, tak, ale nevím, jak toho docílit úplně, nejsem designer. Já třeba v tomhle ohledu vidím, nebo mám takové naděje jako v biodegradabilních materiálech a nějaké znovu rozložitelnosti a znovu použitelnosti věcí a vidíme to vlastně i třeba v těch nominacích Mariánina Václavková vlastně, a její ovkac, to je celá skládačka, která se dá rozložit a není z toho žádný nepořádek. Takže tohle podle mě možná třeba i globálně. Já taky nevím, jestli oblíkneme celou Čínu, nebo jestli to je potřeba, jo, je tam chladnější někdy. Pokud někdo navrhne ten shelter pro bezdomovce, který nedávno vzniknul, tuším v Ostravě nebo kde se to testovalo, tak ten je univerzálně použitelný. Je to řešení, který je, jakoby, je to design jako řešení problému a ten se dá aplikovat všude bez ohledu jako na to, jestli my jsme vzdělaný nebo někde mají trošku jiný problém než my. Jo. To je vlastně další téma a vlastně poslední, který jsme chtěli otevřít, a to je téma obecně vlastně sociálního designu, kdy si čím dál tím víc teoretiků domnívá, že vlastně ti designéři budou do budoucna řešit systémy. Nebudou se až tak zabývat jakoby těmi jednotlivými produkty.
Takže my jsme se vás chtěli zeptat, jak vy vidíte roli designéra, třeba dejme tomu za 10-15 let. Já jsem se na to snažil vlastně odpovědět první v tom prvním panelu, kde jsem říkal, že to je další úkol pro další generaci, nebo prostě pro přicházející generaci, ty vlastně social design a s tím vlastně spojené věci, protože strašně jako ovlivňují náš svět. Vlastně lidstvo začalo v podstatě trošku ničit planetu v momentě, kdy začaly jako aerolinky low-budgetové jako onlineově nabízet vlastně levné lety a zároveň asi největším ničitelem vlastně planety je Amazon, který vlastně vy, když si kupete něco, tak vůbec neuvažujete už dneska jako vlastně odkud to jako jede, odkud to letí a často člověk vlastně nemá ani tendenci tu věc reklamovat, ale protože ji nemá mentálně spojenou s výrobcem, který ho vždycky po staletí znal, protože když jste si koupili boty nebo prostě bundu, tak jste věděli před 100 lety, že od kterého Švece to je a vlastně odkud to pochází a dneska se jako vlastně s tímhle jako vlastně mentálně jako nedá jako už jako domyslet, kdo tu šunku jako to prase zabil, z kterého máte tu šunku. A takže dřív to bylo vlastně hodně jako propojený přes vazby i přes jako nejen jako klanový, ale rodinný a vlastně sousedský a sociální jako městskou strukturu a to se vlastně odosobnilo. A to odosobnění jako způsobilo to obrovskou masu plýtvání. A to si myslím, že je největší jako pro mě Amazon jako vlastně symbol, nejen, že to je prostě spousta lidí ho obdivuje toho pána, co to založil, Jeffa Bezose, nebo jak se jmenuje, protože to je nejbohatší pán na zemi, ale už není zase. Se bude rozvádět, jo, tak už není. Už má jenom půlku. Tak ta doprava je vlastně jako podle mě je to jako nejdrsnější aspekt jako navrhování, je doprava. A tam tu otázku vaši na ty designery jsem vlastně myslím, že odpověděl, že je to logický, že jako social designer bude jako je strašně důležitá kapitola. Já doufám, jako já jsem vetešník a sběratel všeho a já doufám, že vznikne platforma, jestli všichni znáte Aukro, který vlastně způsobuje to, že vlastně ty věci se dávají zpátky do pohybu a zase si tu věc koupíte znova a znova a znova. A že vznikne nějaká nová platforma, jako vlastně jakýho jako veteš sharingu, second hand sharingu, jako kdy vlastně se ty věci budou moct znovu užívat. A i to Aukro, a i ten Amazon je vlastně jako důkaz toho, že ten social designing jako změní planetu. A ty aplikace vlastně totálně změní vlastně přemýšlení lidí. A je to důkazem vlastně každý rok vznikne vlastně nějaká nová zajímavá platforma. Já jsem zmínil ten rohlík jako vlastně v momentě, když nejede prostě 30 lidí jako do Teska, ale Tesco jede vlastně do ulice, kde rozdá ty nákupy vlastně a tím pádem jede jedno auto a ne 30 aut, tak to je gesto. Pokud teda nejede 30krát do stejné ulice, což se jako vlastně stává a je to špatně. Takže jako vlastně tenhle ten typ designování je strašně důležitý a ovlivní nás všechny. Mně by se strašně líbilo, kdyby za 10-15 let není zase tak dlouhý horizont, to se docela dá o tom přemýšlet ještě. Myslím si, že se může stát, že třeba v Evropě a možná i v Americe už nebude vlastně relevantní nosit kožešiny, může se to stát a bylo by to vlastně docela asi i v pořádku, anebo jenom nějaké eticky prostě zpracované, vyrobené kožešiny, což teda úplně taky mi není jasné, jak se to dá úplně udělat. Nicméně existují na to specialisti, já to nejsem. A další věc, která si myslím, že by mohla se stát, a která by vlastně mohla docela dobře fungovat, by mohlo být opravdu rozdělení toho designu na nějaké designu oděvu, teď mluvím o oděvu, na nějaké dvě větve. A jedna je opravdu nějaká zakázková tvorba nějakých opravdu kvalitních jedinečných modelů a pro někoho, kdo je opravdu bohatý a má opravdu velké prostředky na to, aby si to dovolil. A ta druhá, ten masový level vlastně budou věci, které budou upcyklovatelné, které nebudou zatěžovat životní prostředí a které vlastně opravdu se budou produkovat masově, ale s menším odpadem a s menšími důsledky vlastně pro tu planetu. Tak to si myslím, že by bylo moc pěkné, nicméně si myslím, že za 15 let tam ještě daleko nebudeme. No.
Já si myslím obecně, že od počátku vzniku disciplíny design, tak se její vlastně prostor vyjadřování neustále rozšiřuje a obohacuje se pořád on vlastně nový kvality. Takže já si myslím, že samozřejmě ten typický nebo ten klasický model designera, ať už je to produktový designer, který navrhuje něco pro firmy, ať už to je prostě nábytek, svítidlo nebo auto, tak ten samozřejmě pořád bude stejně tak budou designéři, kteří budou spíše umělci, že budou dělat věci ve své dílně a budou pracovat pro galerie, ale stejně tak je možný, že za 10-15 let bude designer třeba zaměstnán na každém úřadě, někde na malém městě a bude dělat projekty sociálního charakteru typu, třeba jako dělá Kateřina Šedá jako umělkyně konceptuální a bude opravdu tady tenhle typ vlastně přemýšlení nebo interakce se společností tak prosazovat na nějaký více buď institucionální nebo politický vlastně úrovni. To se asi stane, pokud bude potřeba nějaký lidi zaměstnat, což asi bude potřeba. A vzhledem k tomu, že roboti vezmou všem práci, tu zbylou, takže hodně designérů, nebo těch designérů, těch, co to dělají jako z plezíru, kterých je čím dál víc, který prostě si můžou dovolit nepracovat manuálně a jít do školy a být designérem, což je taková jako rozšířená zábava v poslední době, nebo být umělec, nebo pracovat v nějaký jiný kreativní profesi, což je ten luxus, který si tady můžeme dovolit. A tak to asi bude růst, zároveň ale bude růst to, že ty algoritmy to budou taky dělat hodně za nás a stejně tak jako dneska vám Spotify vytvoří playlist na míru podle nějakých základních údajů, tak asi podobně vám bude navrhovat to v oblečení, který si potom vytisknete na té 3D tiskárně, o kterém mluvil Maxim. A myslím si, že to je docela pravděpodobný, protože nechci se vytahovat, my zase v té fotografii tím, jak nejsme materiální, tak jsme byli v tomhle tom napřed. To, že vlastně všichni už jsou dneska fotografové, je věc, kterou třeba před 15 lety nebyla představitelná. To, že všichni máme v kapse foťáka, kameru a používáme ji a všichni jsme svoji vlastní stylisti. Všichni umíme vyfotit oběd tak, aby to vypadalo jako oběd v michelinské restauraci, a přestože to je v bufetu. A to je věc, kterou jsme před 10 lety neuměli a teďka ji všichni umíme. Všichni jsme vlastní stylisti a tak stejně podobně můžeme být asi vlastní designéři, takže myslím, že se to rozběhne do všech těchto směrů. To je, myslím, hrozně hezký zakončení. Trošku smutný. Ne, to znamená, že i z nás všech, který designéři nejsme, se stanou tvůrci, designéři. Já doufám, že ne. Já třeba, když fotím fotku, tak já fyzicky trpím, protože vím, že to tam není. Ale já jsem mě hrozně uklidňuje to, že třeba když si chci udělat občanku, že nemusím do fotoateliéru, ale přijdu a pan úředník, ne, já jsem se tam úředník, který mi to dá tam razítko a odsouhlasí to, že údaje jsou v pořádku, tak mě zároveň vyfotí, dá mi to klidně na CDčku, jestli to chci poslat třeba mamince nebo tak. Takže to je hezká služba, takže mně to přijde, že vznikne větší konkurence a já samozřejmě, když budu umět fotit a budu se snažit vždycky to okouknu, jak to dělají, dám tam ten blesk, tak třeba o to víc budu chtít tu práci fotografa nebo designera. A teď už všichni designéři jsme, ne? Všichni designujeme ty svoje feedy těch sociálních sítí, všichni si to tam stavíme, ty fotky. Jsme spíš kurátory svých majetků a svých životů. To taky, ale všichni designujeme ty hlavičky těch Wordových dokumentů. To je věc, která jako neexistovala před 20 lety a ty takový ty úplně nejmíň viditelný prostředí, jako ten no design Google nebo Facebooku, je to, co vlastně nám dalo všem do rukou ty nástroje, jako jak se stát jako designérem. A to, jako Maxim o tom mluvil, to nejvíc úplně ovlivnilo to, jakým způsobem přemýšlíme a co děláme. Já ještě jsem chtěl doplnit, že ten virtuální svět, ve kterým trávíme víc života než v normálním světě, protože když se čtete, jak dlouho se díváte do monitoru,
jak dlouho jste na Facebooku, Instagramu, jak dlouho třeba online nakupujete, děláte chaty mezikontinentální v nějakých virtuálních chatroomech, jak dlouho hrajete hry, tak vlastně možná jako, no, přicházející generace zjistí, nebo je to vlastně reálný, že v tom umělém světě tráví, v tom online světě tráví víc času, než v tom reálném světě, v té umělé přírodě, která se stává součástí jako života, takže je to tak, jako, vlastně umělá příroda a v té reálné jako vlastně tráví méně času, to znamená s tou robotizací, kterou Michal zmiňoval, vlastně najednou budete mít prostě miliony lidí, kteří začnou pracovat online a každý vlastně bude svým vlastním vykořisťovatelem. To by Karel Marx se musí smát, protože ty budeš mít, sám budeš firmou, sám budeš výrobcem, sám si to budeš prodávat a sám si to budeš ještě navrhovat. To je, už se děje dneska, že jo? No a to bude všechno práce, ale ten vykořisťovatel bude jinde. To je prostě to, co popisuješ, je Matrix. To bude, tam se posouváme, ale ty nebudeš vlastním vykořisťovatelem. To je pravda, souhlasím, protože už dneska miliarda z nás dělá na vedlejšáku zadarmo pro Marka Zuckerberga. Zadarmo všichni tam makáme těžce, někdy 4 hodiny denně. Aby jsme podpořili jednoho člověka a udělali ho nejbohatším člověkem světa. To je pravda, my jsme producenti, konzumenti. My můžeme za Donalda Trumpa v Bílém domě, my můžeme za Putina, protože jsme vytvořili sociální síť, která tyhle lidi vlastně namontovala. Je to bohužel je to tak. Když jsme ji nedokázali regulovat, čo, což je vlastně odpovídá na tu otázku, která byla ještě předtím. To nejsou to jenom univerzity, ale jsou to taky zákony, že? To je legislativní prostředí, který umožňuje, co můžou ty firmy dělat, nebo co můžou designéři dělat, jak moc můžou být neekologický, jak moc může něco cestovat sem a tam. Jakoby to všechno může ta vláda udělat a vlastně jakoby největší designér je ten volič, který jde k těm volbám. Mně se hrozně líbila ta vize, ještě jsem si jenom tak představil, že to přeženu do absurdna, že všichni jsou na těch sítích a jsou hrozně přátelský k tomu životnímu prostředí a hrozně na tom pracují, takže v tom životním prostředí bude poměrně čisto a prostor pro nás, který tomu odoláme. Jo, takže teda teď jsem se k tomu přiřadil, že určitě odolám, ale bylo by to zajímavé. Ne, to už samozřejmě zlehčuju. Myslím, že tady zazněly hrozně zajímavé myšlenky. Já bych možná jenom na závěr řekla, že ještě pořád doufám, protože možná je to staromilský názor, ale Marcel Wanders řekl, že design by měl mít hodnotu věci, kterou chci darovat svému nejvíc milovanému člověku na světě. Takže doufám, že budeme do budoucna ještě pořád schopni vyrábět i předměty, které budou mít tuhletu hodnotu vzácného daru. My vám moc děkujeme za to, že jste dneska přišli. Nedali jsme vám žádnou možnost se vlastně vůbec na něco zeptat nebo vyjádřit. Ale jestli to chcete udělat, tak ještě to klidně můžeme udělat, protože myslím, že to je docela zajímavý tady, zajímavá příležitost se zeptat těchto odborníků. Tak jestli někdo máte dotaz, tak se ptejte. Kdybyste byli v koutě, já budu prodlouženou rukou a přiběhnu s mikrofonem. Tak to nevadí. My jsme všechny dotazy už zodpověděli za vás, protože jsme s Jirkou napsali knihu a připravili knihu, která se jmenuje Design Blog Book 2018, a kterou bychom jako finální tečku programu chtěli pokřtít. Tímto poděkujeme vám, kteří jste tady dneska se s náma zúčastnili téhle debaty. Bylo to pro nás velmi, velmi zajímavé a věříme, že se s váma nepotkáváme naposledy. Takže moc děkujeme. Děkujeme. A já bych poprosil některého z kolegů, jestli by nám nepůjčili tu knížku. Tu knížku. Ono je, Jana říká, že jsme ji napsali. Možná usnuli mezi tím, ale já myslím, že já bych jenom upřesnil, že my jsme ji vlastně připravili, ale vlastně jsme spíš administrovali a shromažďovali věci. Já ne teda.
Já jsem administroval, kteří se objevili na design bloku a přišli nám nějakým způsobem originální myšlenkově a cítili jsme v nich nějaký přínos k tomu, co, o čem jsme se teď před chvilkou tady bavili, to znamená k budoucnosti designu. Takže ta kniha, byť jsou tam písmenka, který někdo napsal, tak zejména jsou tam myšlenky, které stojí za konkrétními návrhy, které prošly design blokem. Je tam víc jak 100 projektů. A prosili bychom ještě Martinu Černou, jestli by sem nepřišla. Prosili bychom která určitě... je grafická designérka, která s námi knihu společně vytvářela. Chtěli bychom říct, že samozřejmě já bych ještě jednoho člověka, tak, ještě tak jednoho. Jestli je tady Václav Jirásek, protože jeho nový ateliér na pražské Umprum zatím za tou knihou hodně stojí také, protože studenti ateliéru, a sice prvního ročníku, jestli se nepletu, tak se pohybovali během celého design bloku velmi, velmi živelně s velkým nasazením a s velkým Václavovým nasazením a ještě Štěpán Kyštajn a sfocovali design blok tak zcela svobodně, tak jak se jim to líbilo a nelíbilo, samozřejmě s nějakým playlistem toho, co jsme třeba se domluvili, že to bude zajímavý, nebo že nám to přišlo zajímavý. Takže je tam přes 100 projektů z loňského design bloku, který byl na téma oslava, nicméně ty projekty se týkají hlavně vlastně, nebo jsou to spíš manifesty, věci, které byly nejsilnější v rámci toho design bloku, a proto jsme jim dali vlastně i největší prostor, takže si myslíme, že i řada otázek, o kterých jsme se tady dneska bavili, takže na ně najdete ještě k ním další podněty v knize. Ta kniha pro vás je připravena potom tady, takhle když vyjdete nahoru po té rampě, tak vpravo, takže tam potom se s ní můžete seznámit. A my teda, jestli chcete něco říct k tomu? Já bych možná jenom doplnil, že my jsme vlastně jenom k tomu konceptu. My jsme to záměrně vytvořili jako takovej jako labyrint, ve kterém se hrozně těžko hledá, když chcete něco konkrétního najít. Je tam rejstřík, můžete jít podle rejstříku, ale myslím, že nebo naším záměrem bylo to, abyste se k tomu neustále vraceli a pokaždé, když to otevřete, tak zjistili třeba něco jiného. A tento prvek jako nahodilosti a generování pořadí je vlastně bez viditelného, výrazného zásahu, který říká, já jsem designér, tak to je velká zásluha Martiny, že se takhle nestalo. Není to exhibice designéra, je to pokorná prostor pro myšlenky ostatních a tak. Takže my pokřtíme to. My jsme v tom hrozně špatní a už to, ta kniha je třetí, ten book je třetím rokem, ho děláme a vždycky je nám strašně líto tu knihu polejt. Takže nekřtíme tím, že polejváme, ale že děkujeme všem, kteří v té knize jsou, protože bez jejich práce by ta kniha nikdy nevznikla. Děkujeme všem partnerům Design Bloku, protože bez nich by nevznikla ani ta platforma, na které mohou ty práce být. A my pokřtíme výskokem. Pokřtíme výskokem, protože to je dobrý si vyskočit. Takže na tři. Je to 3, 2, 1 a na teď se skáče. Jo. Tak jo. Tak Janě, počítej. 3, 2, 1 teď. Jo. Takže ať si vyskočíte. Děkujeme. Děkujeme a přijměte pozvání. Co? Jo. Počkej, já se vypnu.